Ahoj lidi, takže dneska budu natáčet nové video, bude to kreslící video, takže takový speed art a dneska bude pro Terry Blitzen, takže vlastně s ní samotnou. Takže video si užijte, sdílejte, lajkujte a podobně. Pop Danthology. So if by the time the bar closes and you feel like falling.